bych teď poprosila o ticho, protože já bych chtěla něco říct. Já jelikož tady končím, tak a je to moje poslední písnička, vůbec tady ve škole, tady na Červeňáku, tak já bych chtěla moc poděkovat učitelům, já bych chtěla moc poděkovat paní udruženářkám, všem dětem, mým spolužákům, tady, co tady se mnou zůstali, Aničce, další Aničce, Martině, Lucce, Anetce, a všem tak jako bych poděkovala zvlášť, ale to bych tady byla celý večer. Takže fakt moc děkuju i paní ředitelce, moc děkuju paní zástupkyni, moc děkuju úplně všem, protože ty roky, co jsem tady strávili, byly fakt hezký a fakt na ně budu hodně dlouho vzpomínat. A myslím, že na základku by neměl nikdo zapomenout, jelikož je to začátek nějakého života, který budete žít potom a budete si říkat, jo, to když jsem byl na základce, tak to bylo úplně jiný. Tak a fakt bych chtěla hodně poděkovat všem, protože bez nich bych tady vůbec nestála, bez jejich podpory a všem možným. Tak děkuju. It's time that you realize.